Magistrát města Hradce Králové se od pondělí 15. března připojí k povinnému testování zaměstnanců. Kromě něj se do antigenního testování zapojily také městské organizace, jako jsou dopravní podnik nebo technické služby. Pracovníci dopravního podniku, kterých je více než 370, se již od pátku testují prostřednictvím testovací sady s výtěrem z kraje nosu. Podnik nakoupil několik tisíc testů, které mohou ukázat výslednou hodnotu již do 20 minut. Testování bude probíhat jednou týdně. V minulém týdnu zahájili testování svých zaměstnanců také technické služby Hradec Králové. Městská policie by měla testování strážníků zahájit během následujících dnů.